Kapitol napadli stoupenci končícího prezidenta Donalda Trumpa. Nepořádek v kancelářích kongresmenů, poničené vybavení, 5 mrtvých, včetně jednoho policisty. Tyto snímky obletěly svět. Představ si, že miliony lidí nechávají přesvědčit, že volby byly ukradené. Že místo výsledku hlasování věří tajnému spiknutí. To přesně se stalo 6. ledna 2021. A skončilo to rozbitými okny, útěkem politiků o život a davem, který dobýval americký Kapitol. Tohle nebyl náhlý výbuch vzteků. To byl vrchol jedné konspirační teorie. A není ani zdaleka jediná. QAnon, covid, klimatická krize, 3 různé příběhy, ale všechny ukazují na stejnou věc. Jak nebezpečné je, když lidé uvěří falešné realitě. Přesně v tomto videu se podíváme, jak tyhle teorie vznikají, proč jim lidé věří a hlavně, kdo na tom vydělává. Začneme u internetového chaosu QAnon, pak se přesuneme k dezinformacím během pandemie a nakonec zjistíme, jak ropný gigant dokázal roky popírat klimatickou změnu a vydělal na tom ohromné částky. Jdem na to. Příběh QAnonu začíná na 4chanu, místo, které původně vzniklo jako anonymní fórum pro anglicky mluvící fanoušky anime. Bylo to jednoduché místo bez pravidel. Nepotřeboval si jim ani žádný účet. Základní jméno každého nového uživatele bylo Anonymous. Příspěvky se neřadily jako dnes podle oblíbenosti, ale řadily se chronologicky, takže jakýkoliv hlas si nahrál, měl stejnou váhu. Ať už byl normální, tak i ty extremistické. Tahle struktura vytvořila stěnu čistého chaosu. Vedle nevinných memů jako lolcast nebo se objevily i nejhorší výplody anonymního internetu, včetně ilegálního a nebo výhrožného obsahu. Majitel stránky a pár dobrovolníků se sice snažili odstranit nelegální obsah. Jak asi tušíš, tak to se jim moc nepovedlo. Časem se 4chan stal místem, odkud vylézaly hackerské skupiny, jako třeba parta Anonymous. Nejvíce se proslavila aféra Gamergate, kde ženy z herního průmyslu tam dostávaly hnusné zprávy, výhrušky a další věci, které radši nebudu říkat. V roce 2016 se objevil Pizzagate, takový předskokan QAnonu. Na 4chanu a Twitteru se tehdy zrodila šílená teorie. Prý v suterénu washingtonské pizzerie Comet Ping Pong funguje dětský gang napojený na Hillary Clintonovou a další vlivné demokraty. A proto 4. prosince 2016 dorazil do Comet Ping Pong 28letý Edgar Welch. Welch says he went there to investigate an internet conspiracy that tied politicians to a child sex ring inside the restaurant. Every part of that conspiracy completely false. Myslel si, že jde zachránit děti. Vystřelil 3 rány do restaurace a hledal sklep. Budova ale žádný sklep neměla. Welch se sice vzdal, ale příběh pořád pokračuje. Pizzagate ukázal, jak obrovskou díru má dnešní internetový svět s informacemi. I když se tahle teorie rozpadla, podle průzkumu skoro polovina Trumpových příznivců a dokonce část lidí, co fandili Clintonové, této teorii věřila pořád. Pizzagate ukázal, že úplně smyšlený příběh se může přelít z internetu do reality. A nejhorší na tom je, že to byla jen taková zkouška na nečisto. Protože brzy se mělo vynořit něco podobného, co neskončilo jenom 3 ranami. Méně než rok po Pizzagate se na 4chanu objevil nový příběh. Vzal si podobný recept, ale tentokrát z toho vyrostlo hnutí, které obletělo celý svět. A tady začíná samotný QAnon. QAnon je v podstatě obří, věčně se větvící a pořád se měnící konspirační teorie. Na první pohled to působí hrozně komplikovaně, ale když se podíváš blíž, má to pár jasných motivů. Celé to startuje temnou postavou, která si říká Q. Tenhle anonym se schovává za šifrovanými zprávami, takzvanými Q-drops, a tvrdí, že má přístup k supertajné vládní dokumentaci. Úplně logický, však kdybych taky prošel největší bezpečnostní prověrkou, hnedka bych to psal na Facebook, na skupinu. Hlavním záporákem příběhu je globální elita. Údajně satanisti a... to nebudu říkat? Kteří tahají za nitky v politice, médiích i biznisu. Podle téhle teorie navíc z dětí těží magickou látku jménem adrenochrom, která mě má omlazovat. Zní to jak nějaká kombinace hororu a špatného sci-fi. Ale oni tomu prostě věří. You couldn't have believed that stuff, surely. I went all the way up to aliens. Do role spasitele je obsazen Donald Trump. V téhle verzi příběhu není jen politik, ale mesiáš, který má rozdrtit temnou elitu a zachránit svět. A aby to celé mělo pořádné finále, přichází 2 velké proroctví.
První je bouře. Den, kdy budou členové kabaly hromadně zatčeni, odvezeni do Guantanama nebo rovnou popraveni. Druhé je velké probuzení, kdy se lidstvo dozví pravdu a začne úplně nová éra. Příběh QAnonu je od začátku vymyšlený tak, aby působil lákavě a hlavně vtahoval lidi dovnitř. Stojí na hlubokých psychologických potřebách, které máme nějak tak my všichni. Jedna část je hra na luštění. Q nikdy nedává fakta přímo. Místo toho zanechává hádanky, kódy a podivná čísla, která mají následovníci rozluštit. Celá konspirace se tak mění na interaktivní hru. Skoro jako bys byl součástí nějakého tajného klubu, co má přístup k pravdě. Další kouzlo je v tom, že se lidi cítí jako součástí digitální armády. Mají společný cíl zachránit děti a porazit kosmické zlo. A tímto se vytváří takový silný pocit sounáležitosti. Proto taky používají motto v překladu něco jako kam jde jeden, jdeme všichni. A pak je tu největší lákadlo, že oni jsou ti dobří a bojují proti nějakému zlu, neboli ta jejich kabala. Kabala. Jak kabáti. Tímto se složité politické a společenské problémy smrsknou na jednoduchý pohádkový boj dobra proti zlu. Dlouho se řešilo, kdo vlastně stojí za tou postavou Q. Bylo to největší tajemství celého hnutí. Až forenzní lingvisté a novináři dali dohromady pár stop a ukázali na pravděpodobné autory. První Q podle všeho seděl v Jižní Africe. Šlo o programátora a moderátora 4chanu jménem Paul Ferber. Jeho styl psaní seděl na původní zprávy. Jenže pak se Q přesunul na 8chan a tam se rukopis změnil. Všechno to začalo ukazovat na Rona Watkinse, syna majitele 8chanu, který měl navíc přístup k tomu, aby účet ovládal. A ten největší paradox, Watkins se v dokumentu HBO skoro sám odhalil, když řekl: It's basically what I was doing anonymously before, but never as Q. See that smile? Ron had slipped up. He knew it, and I knew it. And after 3 tireless years of cat and mouse, well... Never as Q, I promise. Never as Q. Okay. Because I am not cute. Na začátku to byla jen taková roleplay hra na okraji internetu. Pár záhadných zpráv, trochu tajemna, jenže z téhle jiskry se doslova rozehřel příběh, který se změnil v globální hnutí. Miliony lidí vtáhl do radikalizace, rozbil rodiny, přispěl k tisícům úmrtí během pandemie a nakonec vyústil v násilný útok přímo v srdci americké demokracie. Původně Q zmizel už v prosinci 2020 a i Watkins, který ho převzal, se později pokoušel hnutí brzdit. Jenže v tu chvíli už to monstrum bylo moc velké. Dokonce i na něj. Dneska ta hlavní otázka už není, kdo je Q, ale spíš, co nějak tak přijde dál. In the past 2 weeks, the number of cases of COVID-19 outside China has increased 13-fold. That COVID-19 can be characterized as a pandemic.